1981 Jirka Holer, 89 Antonín Dvořáček, 300 Ondra Mašek, 317 Honza Růžička. On co tam máme? Máme, a to dali dohromady potom Kotrmelci, i když zmačkané je, ale motorově to asi pojede. Tak, ve druhé řadě, 75 Jindra Holan, 685 Lukáš Lebnoška, 305 Marek Rabina, řada třetí, 55 Lukáš Bardorič, 686 Tomáš Čermák, 129 Láce Hodnák a 118 Luba Knop. Řada čtvrtá, 187 Adam Jelínek, 613 Petr Sinák a 128 Luby Volták. No a postupující své finále, 682 Jan Puchbertl, 223 Pepa Hora, 777 Lukáš Vejščák a 488 Antonín Volták. Přátelé, jak jsem mi říkal, poslední finálová jízda dnešního dne. Já se s vámi diváky rozloučím, vy, kteří nebudete čekat na vyhlášení stupňů vítězů. Děkujeme moc za návštěvu, přejeme šťastnou cestu domů a přijďte se na nás zase podívat 10.10. To znamená za měsíc, sem na Kořínskou Homolku třetímu kolu poslední jízdy. Takže 10.10. jste na Kořínské Homolce opět poslední jízda. Děkujeme ještě jednou moc krát za návštěvu a zůstaňte nám na koni. Startovní rož máme plný. Všichni jste se dostavili na startovní rož finálovej liberitý. Věže zajíždá. Zpívá signál.